Ahoj, dneska mám pro vás dva luxusní vánoční dárky, takže doporučuji, abyste se mnou vydrželi až do konce tohoto videa. Tím prvním dárkem je velká vánoční soutěž, která bude probíhat od dnešního dne, od tyhle chvíle, respektive od konce tohoto videa, až do 23. prosince, kdy budu losovat několik šťastných výherců. Protože za tu dobu, co dělám recenze na všechny možné produkty, tak se mi tu nastřádalo spousta věcí, který já sám nevyužiju, tak jsem se rozhodl, že vám je prostě věnuju. Pošlu vám je přímo na vaši adresu, dostanete je domů, do Vánoc to asi neskyhneme, když budeme losovat 23., ale teoreticky po novém roce vás některá z těchto věcí může čekat. A kromě toho, když jsem se s Imagem domlouval, jestli můžu udělat tuhle soutěž a ty produkty od nich vlastně rozdat všem lidem, kteří mě sledujou, možná ne všem, ale aspoň některým, kteří se zúčastní soutěže, tak řekli nejenom, ano samozřejmě, ale dokonce řekli, přihodíme ti pár věcí navrch. Takže hrozně moc děkuji Imagu, který posílá balíček, ve kterém je několik dalších odměn, o který vy budete moct hrát, který já vylosuju a který vám prostě rozdáme. Nicméně veškeré informace ohledně tyhle soutěže, pravidla, jak se bude hrát, o co všechno se bude hrát a tak dále, co prostě potřebujete vědět, abyste se mohli zúčastnit a abyste mohli něco z toho vyhrát, tak vám řeknu až v druhé části tohoto videa, protože teďka je na řadě vánoční dárek číslo 2. A vánoční dárek číslo 2 je nová příručka pro jeskyně a draky. Jeskyně a draci zaznamenali poměrně velký úspěch se svojí první příručkou a myslím, že je nejvyšší čas, aby jsme to rozšířili o něco novýho. Takže jsem se pustil do práce a pokud jste měli pocit v posledním půl roce, že absolutně nestíhám videa sem na YouTube, že nestíhám streamy na Twitch a spoustu jiných věcí, tak protože jako hlavní autor pracuju na nový příručce pro jeskyně a draky, a tahle příručka bude mít 3 části. Než vám ale prozradím, co všechno v této příručce najdete, tak chci poděkovat všem lidem, kteří se na ty práci podílejí se mnou. Sám bych to nikdy nedokázal, sám bych to nedotáhnul do konce. Kromě mě tam je několik dalších lidí, kteří mě pomáhají s laděním pravidel, kteří vyrábějí grafiku, mapy, kteří připojují vlastní poznámky a postřehy, kteří píšou tu větu, co jsi napsal, tak to vlastně vůbec nedává smysl. Napiš to jinak, napiš to líp, zkus to napsat třeba takhle, kontroluju moje pravopisné chyby. Spousta lidí, kteří ji zařídějí, že ta příručka až vyjde, tak bude stát prostě za to. No a co v té příručce vlastně bude? Ta příručka bude rozdělena na 3 části a tou první částí bude kompletní svět. Je to svět přímo stavěný pro jeskyně a draky. Je to svět, ve kterém já jsem hrál už před 20 lety, když si dávno jsem vytvořil nějaký jeho základy. Lidi, kteří se mnou hráli, vytvořili zajímavé postavy, zajímavé lokace, zajímavé dobrodružství, který se tam odehrávali a vy diváci už ho můžete znát z naší trilogie Dračák. Je to svět, ve kterém můžete potom potkat Sylen, Paruma, Blatama, můžete se vydat k jezeru, potkat tam nemrtvou Vílu a nebo třeba znovu osvobodit uvězněného temného pána Targata. Prostě je to svět, na kterém jsme pracovali a v tuhle chvíli jsme si řekli, že vezmeme všechny ty materiály, které já jsem dal dohromady za těch 20 let hraní, a vytvoříme z toho čistě kompletní nějaký svět, který vám dáme k dispozici, abyste v něm mohli hrát taky. To znamená, většina těch textů, většina těch map, lokací, postav, všeho přešla takovým faceliftingem. Všechno jsme upravili, vyčistili a hlavně to postavili speciálně na pravidla jeskyní a draků. Takže jestli hrajete jeskyně a draky, tak prostě vezmete tuhle novou příručku a budete tam mít státy, města, organizace, bohy, cizí postavy, dokonce nějaký dobrodružství, prostě spoustu materiálu, který budou přímo vyladěný, kompatibilní a šitý prostě na míru jeskyním a drakům. Nicméně, pokud jeskyně a draky nehrajete, tak to vůbec nevadí, protože stejně tenhle ten svět můžete vzít a použít ho pro jakoukoliv jinou vaši libovolnou hru, kterou hrajete. Pravda, bude to klasický fantasy, takže jestli hrajete nějaký Shadowrun nebo Star Wars nebo něco takového, tak se vám úplně do vkusu netrefíme, ale je to klasický fantasy právě proto, aby sedělo k pravidlům jeskyní a draků. To znamená, že potřebujeme svět, ve kterým budou drakorození, tieflingové, elfové, hobiti, trpaslíci. Potřebujeme svět, ve kterým můžou fungovat čarodějové, kouzelníci, tuláci, barbaři, válečníci. Prostě je to postavení tak, aby tam tohle všechno mohlo být, takže jsme si nemohli dovolit vytvořit něco úplně vystřeleného někam jinam. A stejně tak potřebujeme, aby tam fungovala magie. To znamená, bylo možné vytvořit nějaký úplně specifický nový svět, originální ve všech jeho ohledech, ale pak by bylo potřeba k němu dělat vlastně komplet nový pravidla. Kdybychom vytvořili třeba něco na základě Mistborna a jeho magie v rámci kovů, tak to je něco, v čem by vlastně absolutně nefungovaly pravidla magie ze Skyní a draků.
Takže z jedné částky se může zdát, že to je takový klasický, generický fantasy svět, ale přesto doufám, že v něm najdete spoustu zajímavých a originálních nápadů, že se vám bude hodit a že tou atmosférou, jakou jsme ho pojali, tak se posuneme někam jinam, než tam, kde to znáte, prostě z nějakých běžných věcí, které denně potkáváte a že vás tenhle svět bude bavit a že se vám bude líbit. Co se týká dalších informací ohledně tohohle světa, tak rozhodně se o ně podělím ještě předtím, než vyjde tato příručka, a to pravděpodobně na svých streamech na Twitchi. Budeme se tam právě bavit o různých bozích, organizacích, o cizích postavách, o některých místech, městech, lokacích. Prostě bude to náplň několika streamů v průběhu příštího půl roku, dejme tomu. A budete mít možnost ten svět trochu poznat dřív, než vlastně ta příručka vůbec vyjde. A pokud tam doplníte v diskuzích, čo je tu třeba nějaký zajímavý nápady a připomínky, tak taky pomůžete ten svět ještě víc obohatit, vylepšit. Druhá část je to, na co většina z vás pravděpodobně čeká, a to budou nové možnosti pro hráče. Ve druhé části tyhle nové příručky zpracováváme 3 komplet nové povolání. Nejsou nový pro hráče D&Dčka 5. edice, ale budou nový pro hráče jeskyní a draků. Protože 3 povolání se do základní příručky nevešly, nedostali se tam, chápu důvody, proč tam nejsou, ale myslím si, že spousta hráčů uvítá možnost mít tyhle povolání v oficiální vydané příručce v češtině, kterou budou moct držet v ruce. Takže se můžete těšit na hraničáře, který bude vyladěný, vyčištěný o nějaký nový prvky, který vyšly vlastně později, to znamená nějaký nový věc, který jsou třeba v průvodci v taše a podobně. Můžete se těšit na paladina, protože chramový rytíř je sice fajn, ale paladin je prostě kulervoucí borec. Takže dostanete paladina a přestože ho spousta lidí nemá rádo, tak já ho zbožňuju a některý hráči taky. Takže mnich přijde, nebude to středověký mnich, ale bude ten typický šaolinský kung fu mnich. I když bude stavěný trochu do světa fantasy, takže nemusíte čekat holohlavý borce v oranžových pyžamech nebo něco takového, ale prostě jako ten typický fantasy mnich, jak ho znáte třeba z Diabla. Prostě povolání, který některým do toho jejich světa nesedí, ale do světa, který tady tvoříme, bude zapadat naprosto perfektně. Kromě těchto 3 povolání, z nichž každý bude mít svoje vlastní aspoň 3 obory, tak přinášíme nový obory pro všechny stávající povolání ze základní příručky. To znamená všechno, co hrajete v základní příručce, ať už to bude alchymista, lovec netvorů, čaroděj, kouzelník, tulák, všechno, co tam je, tak ke každému z toho bude minimálně 1, k některým 2 nový podpovolání, pod obory nebo obory, jak to nazýváte. A to specificky zaměřené na atmosféru toho našeho nového světa. A to je taková atmosféra temná. My jsme se totiž rozhodli, že tenhle ten svět bude poměrně temnej, drsnej, špinavej. A stejně tak budou vypadat i ty nové obory. Takže se můžete těšit na Barbara a na jeho cestu krve. Můžete se těšit na čaroděje, který nebude mít jenom cestu krve, ale bude mít celý obor zaměřený na krvavou magii. A aby tam nebyla furt jenom samá krev, tak tam máme třeba Barda a jeho kolej hrůzy. Bard, který se toulá po hřbitovech, který poslouchá strašidelný hororový příběhy a pak je vypráví po večerech a jeho diváci sedějí v tichu a mráz jim běhá po zádech. A tenhle Bard potom dokáže tenhle strach v ostatních vyvolávat i v soubojích a ve chvíli, kdy se to hodí právě jemu. Kromě těchto nových oborů, který by měli mít na ten temnej, drsnej, krvavej, strašidelný, hororovej, temnej nádech prostě, tak přidáme i několik oborů, který se opět objevují v licencích a jsou k dispozici pro D&Dčko 5. edici, ale nebyly použity v základní příručce. Opět chápu důvody, proč se tam nedostali, ale opět si myslím, že rozhodně některý hráči uvítají, když je budou mít v oficiální český příručce. Takže se můžete těšit třeba na čaroděje a jeho dračí rodokmen a některé další obory, které budou k dispozici. Kromě povolání a oborů, což je samozřejmě asi to nejzajímavější, jak tam samozřejmě najdete některé nové rasy, najdete nový kouzla, nový magický předměty, prostě všechno, co se tak v těchto rozšiřujících příručkách dá najít. Dokonce nějaký doplňující pravidla, alternativní pravidla, případně nějaký nápady a dovysvětlení, co třeba autoři v základní knize Jeskyní a draků chtěli, ale nebyl na to prostor, tak tady budou mít šanci to rozvíst trošku víc a doplnit toho nějaký další informace. Takže si myslím, že i kdybyste nevyužili ten náš svět, který tam připravujeme, tak rozhodně tato druhá část nový příručky bude stát za to, abyste ji doplnili do vaší série k jeskyním a drakům. No a přichází na řadu třetí část nový příručky a to samozřejmě nemůže být nic jiného než připravený hotový dobrodružství, postavený přímo na jeskyně a draky a postavený z těch povolání a nových kouzel toho, co v tyhle nový příručce najdete.
Tohle dobrodružství zatím plánujeme, že bude pro první až třetí úroveň, aby to rozjelo ten začátek, aby to třeba pomohlo novým PJům, jak vlastně připravit dobrodružství, na co všechno si dát pozor. Takže takový tohleto výukový dobrodružství, ale přesto použitelný pro kohokoliv jiného, kdo už je známý, zkušený veterán v PJování. A ještě bych chtěl dodat, že zase snažím trošku to posunout někam jinam. To znamená, že v tomhletom dobrodružství, když se to povede vyladit, tak by měly být dvě nějaký protichůdné strany a družina si bude moct vybírat, jestli půjde jednou cestou nebo druhou cestou, nebo bude přebíhat z jedním ke druhým. Můžou se dobrodružství odehrát dvakrát, jednou za jednu stranu, jednou za druhou stranu. Prostě něco, co se v těch běžných klasických railroadových dobrodružstvích moc nevidí. Takže zase zkoušíme to uchopit z trošku jiného konceptu, uvidíme, jak se to povede a jak vám to bude sedět. A kromě tohohle všeho, samozřejmě tahle příručka není finálním produktem, ale startovním produktem. Protože když tenhle ten svět vyjde a bude se vám líbit a bude vás bavit, tak na něj jsme schopni navázat spoustu dalších zajímavých produktů. Zapojíme další autory do povídek z tohohle světa. Já už mám rozpracovanou několik let knihu z tohohle světa. Víte, že existují trilogie Dračák z tohohle světa, že existuje seriál Quest z tohohle světa, že existuje seriál Temný časy z tohohle světa. A pokud se to bude líbit, tak možná přejdeme k Dračáku 5 a natočíme další příběhy z tohohle světa, takže nějaký další krátký filmy nebo seriál nebo nějaký povídky. Velkou měrou k tomu, co všechno v této příručce najdete, taky určitě přispěje i ten dotazník, který nedávno vydali Jeskyně a draci a názory hráčů, který tam píšete, co vám chybí, co vám přebývá, co byste chtěli jinak, tak rozhodně v této nové příručce zohledníme. A doufáme, že díky tomu opravdu bude šitá na míru nejen Jeskyním a drakům, ale hlavně hráčům, který tuhle hru hrajou a bude vám sedět a bude rozšiřovat ty vaše možnosti. No ale teď zpátky k soutěži. K příručce to bylo všechno, vyjde někdy v budoucnu, doufám, že dřív než většina z vás očekává, možná díl než my bychom rádi, záleží to na mnoha dalších okolnostech, ale soutěž tady je 100% už teď, od dnešního dne, od právě téhle chvíle a vyvrcholí 23. prosince. Soutěž spočívá v tom, že já budu v průběhu příštích 23 dnů dávat na veškeré svoje sociální sítě. Tady někde určitě budou odkazy dole v popisku, Facebook, Instagram, možná i něco na TikTok, na Cpu, Discord, Twitch, stream, YouTubeko, různý indicie. Nemyslím si, že byste museli všechno sledovat, určitě nemusíte každou tu síť jako hnedka dávat odběr a sledování, protože jako mě nejde o to, abych nabral tu sledovanost, ale spíš, aby pro vás bylo zajímavější indicie hledat na různých místech. To znamená, že jdete na můj Instagram, tak tam určitě najdete ty indicie, aniž byste museli ten kanál sledovat. Takže to není účelem, abyste všechno okamžitě sledovali. Účelem je, abyste trošku museli hledat a pátrat. A tyhle indicie, které tam budou rozesetý v průběhu těch příštích dnů, tak by vám měly dohromady dát heslo, který mi pošlete na e-mail. Nebudete ho psát sem do komentářů. Ne sem do komentářů, protože tím byste okamžitě zničili tu hru všem ostatním. Takže na e-mail, který tady teďka vidíte pode mnou, tak tam pošlete váš tip na správnou odpověď, co je tím heslem. Díky tomu já uvidím, kolik lidí už třeba uhádlo. Můžete klidně tipovat víckrát, jo? Pokud pošlete nějakou odpověď, kterou si budete myslet a pak najdete další den, další týden, nějaký jiný dvě indicie a zjistíte, že jste se možná spletli, klidně můžete hádat znova. Není s tím žádný problém, ale já uvidím, kolik už je zhruba správných odpovědí. Když jich bude hodně, tak s indiciema trošku uberu. Když jich bude málo, vidím, že nikdo nehádá, tak bude víc indicií a jasnějších indicií, aby se to s nás uhodlo. Takže na základě vašich odpovědí já budu schopný trošku s tím pracovat a budu doufat, že se najde dostatek výherců, aby mě tak nějaký ty odměny vlastně vůbec nezbyly. Chci je rozdat všechny, chci vám je poslat, nebude vás to nic stát. Poštovní jde na mě, takže tohle je způsob, jak se zúčastnit tyhle ty soutěže. Sledovat indicie, uhádnout výherní heslo a napsat mi ho na e-mail. Ideální bude, když do toho e-mailu do předmětu napíšete třeba vánoční soutěž, aby se mi ty e-maily v celý ty záplavy všeho, co mi chodí, s nás hledali. No a soutěž začíná právě teď a to první indicí, kterou vám zrovna teďka na konci tohohle videa dám. Nejdřív ale poděkuju všem, kdo mě sledujete. Jsem hrozně rád, že tady roste ten kanál, že tady je spousta lidí, kteří komentují. Hrozně jsem rád, že se
spousta lidí vrací ke starým videím, že se objevují komentáře u videí, které už jsou 5 let na internetu. Takže očividně to pořád ještě pro někoho má smysl a význam, za což já jsem hrozně vděčnej. A jsem hrozně vděčnej všem, který mě sledujete nejenom na YouTube, ale přidali jste se i na ostatní sociální sítě. Spousta lidí je na Facebooku, i když tam to moc nedávám. Spoustě lidem se líbí nějaký můj obsah, který dávám na Instagram, na TikToku. Tam vás zatím tolik není. Chápu, že TikTok je trošku zvláštní platforma. Taky to není úplně moje srdcovka, ale nějaký videa z tréninku a ze zákulisí natáčení a podobně tam můžu dávat. A jsem vděčný všem, kdo se zapojili do Discordu, diskutujete tam v těch místnostech, pravda, občas tam je trošku mrtvo, ale jsem zase rád, že tam nejsou nějaký planý tlachání v blbostech. A pak jsem vděčný všem, kteří se připojujete ke mně na živý streamy, že si mám na Twitchi potom aspoň s kým povídat a nemluvím sám do prázdna nebo se dvouma lidma. Takže všem těmhletěm lidem já jsem hrozně vděčný, jsem rád, že tam jste zapojený, že komunikujete se mnou, ať už formou komentářů nebo klidně těch živých vysílání, protože to mi pomáhá ten kanál rozvíjet a stavit ho víc na míru. Vím, co se vám líbí, vím, co vás baví a díky tomu můžu vytvářet nějaký další obsah. Pokud by vás to nebavilo, pokud byste tam nechodili, tak já to dělat nebudu, protože nedělám to kvůli sobě, dělám to kvůli vám. Takže se nebojte psát komentáře, nebojte se psát do nějakých chatů na Twitchi. Dejte mi vědět, o co stojíte nejvíc, abych produkoval to, co je pro vás důležitý, zajímavý a to, co vám nejvíc pomůže. Pak samozřejmě musím poděkovat Imagu. Jejich několikaletá spolupráce se mnou je naprosto fantastická, úžasná. Ať už vzájemná propagace, jejich sdílení mých videí, tak i jejich produkty, které mi dodávají, abych je mohl rozebírat a mohl vám je ukázat, abyste viděli, co vás čeká a nekupovali jste třeba zajíce v pytli u nějaký nový příručky, tak si myslím, že to je naprosto skvělý a jsem za to hrozně vděčný. A teď už jdeme na první indicii velký vánoční soutěže. První indicie k velké vánoční soutěži zní přesýpací hodiny. Díky všem, mějte se krásně a uvidíme se příště u dalšího videa.